V duchu dobré naděje si jdeme konečně udělat ty slíbený. Tak uděláme, začneme tím, že uděláme pik na Swiss, takže vašnosti. Nevím, jak vypadá váš pikem, jestli už ho máte hotový, ale vzhledem k tomu, že nesázíme na konkrétní zápasy, ale jenom na osm týmů, který mají projít dál, <coughs> tak to uděláme vylučovací metodou. Takže PNG hnedka budou nastupovat proti G2, ale upřímně si myslím, že jedno, proti komu budou nastupovat. Nemyslím si, že mají reální šance na to postoupit dál, protože jsou nejslabším týmem tady. Takže PNG, gone. Vezmeme to jednoduše. Vezmeme rovnou a uh, Game Esports z dalšího VCS regionu, nebo z dalšího Wildcard regionu. A rovnou je posílám taky pryč. Páč si nemyslím, že mají šanci a postoupit tady tyhle ty regiony víceméně vůbec. A z těch wildcard regionu nám zůstávají jenom dva americký týmy a PSG. Jako je tady až moc dobrých týmů na to. Abych věřil, abych věřil PSG asi. I když jako oni nejsou vůbec špatní, no ale prohráli do Medlines prostě bo 3 jako. Zkus World Swiss Simulator. O, to je hezký. Takže BLG porazí Medlines. Rád bych řekl, že T1 porazí top eSports, ale je to BO1, ale tak tro, trochu kopia. Genji určitě porazí Weibo. Fnatic Damwon bude s trochou kopia. Fnatic vyhrajou. LNG určitě smešnou TL, byl bych překvapený, kdyby ne. Hanva asi porazí PSG, ale bude to vyrovnanější, než si lidi myslí. PSG fakt nejsou tak bad. A je to BO1 a dáme tohle. FlyQuest a Game Esports. No dobře, no, tak uh, Já nevím, jak budou hrát FlyQuest prostě. Já si jaký myslím, že je to dost vyrovnaný. Na mě FlyQuest dokonce nepůsobí ani jako lepší tým než, uh, než TL. Se sledoval v LCS, v finále jsem koukal a... A hráli docela bídně oba dva týmy, no. Ono to generuje random. Takže ono nám to je jako moc... Takže oni se eventuálně ty týmy musí potkat stejně, iž nemusí vlastně, v jiném pořadí, no, jako. No tohle je zbytečný, tohle nám vůbec nic nepomůže, protože jeden jiný draw, jiný výsledek tím pádem a najednou bude mít v lower bracketu zase jiný zápas, jo, prostě. Jako, ten Swiss je fair, ale dobře, když vezmeme, že je to nějaký random scénář, kdy proběhne tenhle los, tak v ten moment máme TL poráží Pain, PSG, DK bude podle mě vyrovnaný, ale DK vyhrajou, Met a Top Esports Met nevyhrávají a Weibo poráží. Nahoře Hanva poráží Fnatic, Genji porází Gem, BLG porazí LNG. Uuu! Uh, banger! Banger spot it! Banger spot it! A uh, Židu prohrávají do Hanvy. BLG poráží Genji. TL prohrávají do DK. Top poráží Weibo. T1 poráží LNG. Kopium. Fnatic poráží GAM. Matt poráží Pain. PSG poráží FlyQuest. Amerika out. Vejbo versus TL. Actually vyrovnaný. A začneme od zhora. Podle mě D T1 v, v, Now World's porazí DK. All the way. Tohle to je nightmare scénář teda. Genji poráží top. A webku pohnu, nebojte. Tyba, tady by to bylo docela, tady by to bylo docela to no, ale bohužel se bojím, že me to nezvládaj. PSG poráží GAM, Weibo poráží TL. Takže tady máme qualified týmy. Fnatic poráží LNG, Damwon poráží Weibo, Top Esports poráží PSG. Z tohohle je můj pikem. S trochou kopia, tam musím dát Fnatic, i když vím, že to bude neuvěřitelně těžký. Vím, že to bude neuvěřitelně těžký, ale prostě dám Fnatic over LNG. Jakože, ty volá, to je blbost, to mají toho skauta. <laughs> jako, je to fakt blbý, no. Jako, jako, to by se musel stát zázrak, aby Fnatic postoupili na místo LNG. Ale jestli bych měl nějaký tým, kromě Weibo, tam vyřadit ještě. Hele, takhle, Genji jsou to 100 pro. Hanva asi taky. Jako Hanva může čouknout. U Hanvy, u Hanvy bych věřil nejvíc, že, to, že, to budou jedi, že to může být jediný korejský tým, který to actually čoukne. Jako, ale, ale myslím si, že spíš ne. Leda LNG nechat a DK vyhodit, no. A ty neříkej mi, že to prostě Kinge na Showmaker vole nepoklikaj. T1 letos nejdou do playoff, tak tomu nevěřím. T1 rovnou, rovnou lokuju, jako. BLG rovnou lokuju. To se snad nestalo nikdy, že by T1 nešli do playoffs, ne? se nikdy v životě nestalo. Jednou jo? Já nevím právě. Hanvi nevěříš ani po tom, co vyhrálo LCK. To není o tom, že jim nevěřím, ale jako doby jsou tam kucí, který někdy čoukujou. Za mě jako Doran Peanut, Zeka Viper Delight. Je to prostě jako doby... jako T1 vždy semifinále. Vždy postoupili, když se tam dostali. Já nevěřím tomu, že T1 prostě nepostoupí do hlavní fáze. Ta pičovina. Se historie nás naučila, vole. Viper má životní formu. Jo, a to neznamená, že nemůže choknout. Topí sportsovy, in anyways. Nevím, co to je LNG. Jako Weibo tam nedávám. Weibo souhlasím, že jsou jeden z nejslabších azijských týmů. g tu dávám in. LNG asi teda taky. DK nebo Fnatic prostě, no. It is. LCK, First Street, typicky choke. Ano, ano. DK nebo Fnatic to jsou. Kdybych chtěl hrát na korekt, tak dám tohle. Kdybych chtěl být korekt, tak dám DK. Ale já dám Fnatic. Že srdíčko je silnější. Hlava mi říká DK, ale srdce mi říká Fnatic. Fnatic. I believe. MDK nemůžu dát, protože MDK jsou dost slabší než Fnatic. Ale myslím si, že ten gap mezi. Myslím, že ten gap mezi DK a mezi Fnatic nebude tak astronomický. Jakože je to doable prostě. Jako... Je to playable soupeř. Tohle je playable soupeř pro Fnatic. Věřte nebo ne. Yes! Tohle můj pikem není možná nejrozumnější čistě na to, abych se trefil. Ale stojím si za ním. Za ním. A těším se, že mě ve čtvrtek Fnatic ve svém duelu proti... proti DK hned ukážou. Oni jdou... Podle mě Fnatic versus DK, hned ten první duel, který proti sobě budou hrát, pravděpodobně ukáže, jestli jsme měli pravdu nebo ne. Well, let's see. A uh, prosím vás, je tady někdo z Nitry, když jsme u toho? Kdokoliv? Kdo hraje lulko? Já budu, uh, tam, tam, bude nějaká akce gamerská od Why Games. A já si tam prý mám složit nějaký tým, takže budu potřebovat uh, tým do Nitry nebo třeba spoluhráče, tak to asi probereme ve, čtvrtek nejspíš. Jestli zítra nebudu streamovat, jakože nejspíš nebudu, tak to uděláme ve čtvrtek. A budu potřebovat někoho, kdo za mnou přijede do nitry hrát se mnou lolko. Děláme vý konkurs, výběrové řízení. Na Nitru zautočil Jan Jiří Krnovský v roce 1621. Děkuju sváčo za fun fact, já tam nejdu útočit. Co dodělat ten pikem? Jak jako dodělat? Teď je tě dodělaný. Kam, kam s ním chceš dál? Tam už jsou rovnou quarterfinals. Nemůžou tam být quarterfinals. 3-0 tým. A kde to vidíš? Jo, tady. Já jsem si to nepřečet, sorry. Choose one team to finish Swiss undefeated. Undefeated champion. BLG. BLG si myslím, že budou unfinished. Teda unfinished. Undefeated. Za mě je čistě papírově největší favorit jsou BLG. Na, na, vítězství na celém Worlds. Tohle je tým, ze kterého mám největší koule, největší koule, největší strach. Tohle je jako, tohle je tým, který se opravdu bojím. Já jsem dal Genji může být, proč ne? BLG jsou za mě ten největší challenger prostě tohle turnaje teď. BLG versus Genji je Dream Finale. Ne, Dream Finale je T1 versus G2 a G2 vyhrajou. To je Dream Finale. To je podle mě to, co by každý chtěl vole, vidět. G2 T1 finále, podobná BO5, jako byla na MSI, jestli je pamatujete, pět vyrovnaných dlouhých her. A pak prostě ukrást tu korunu těm Korejcům vole, před ksichtem. Vzít to z úřadujícího šampiona. Porazit na domácí půdě fekra. To je prostě, to je ono, chápeš, to je. To je to, co chceš, jako. Nebylo to na Worlds, ta, nebo to byla BO4. BO4 se nehraje, bro. BL3 nebo BL5, ale G2 vyzvali T1 na 5 her v BO5 na MSI letos. A ve všech hrách jsme vyhrávali, hodně jsme vyhrávali. A pak jsme to většinou zahodili ve fajtech a v poslední hře Han sama nekoupil to Aldiar, jestli to pamatujete. Nekoupil ten penetrační item, myslím, na Dravena nebo na něco. A prohráli jsme v podstatě jenom na to. Jinak jsme to vyhráli. Porazili dvakrát t na MSI na Worlds 2.19. Yes. Ale ta naděje na dobrý zápasy tam opravdu je.